Po maturitě na gymnáziu v Praze Michl studoval herectví. Současně s tímto studiem herectví na pražské DAMU se také soukromně učil zpěvu. Od roku 1948 do roku 1951 byl členem lidového souboru konzervatoře. Od roku 1950 zpíval sólově s orchestrem Jaroslava Ježka. Po ukončení studia získal své první herecké angažmá v Benešově u Prahy, kde působil v letech od roku 1953 do roku 1955. Od roku 1955 do roku 1957 sloužil na vojně v armádním uměleckém souboru. Po vojenské prezenční službě nastoupil do divadla Satyry. Dnešní divadlo ABC v Paláci u Nováků. V roce 1958 naspíval desku Blues pro tebe. Byla to první deska, na které vyšla Jiřímu Suchému jako autorovi první píseň. V roce 1959 zavinil dopravní nehodu. Těžce byla zraněna zpěvačka a šanzoniérka Judita Čeřovská, Alena Pánková, on sám a režisér Jiří Jungwirth, který později v nemocnici zemřel. Od roku 1962 až do roku 1992, tedy plných 30 let, byl v angažmá v Pražském komorním divadle, což bylo divadlo, které patřilo do skupiny divadel patřících pod městská divadla pražská. Zde se uplatňoval nejen jako herec, ale i jako dobrý zpěvák. Zahrál si v divadle Na fidlovačce v pražských Nuslích, v hudebním divadle v Karlíně i v komorním divadle v Plzni. Současně s divadelní dráhou se odvíjela i jeho kariéra zpěváka pop music. V počátcích televizního vysílání začal Zima na obrazovkách vystupovat se svými písničkami. A právě díky tomu se proslavil ve zbytku republiky jako hudební interpret. Mezi jeho nejznámější písničky patří Gina, Milenci v Texaskách, Zelené pláně nebo Bílá vrána. Kromě ústřední písně z pohádkového filmu Martina Friče Princezna se zlatou hvězdou se poprvé prosadil s hitem Jiřího Suchého Pro tebe. Později naspíval celou řadu dalších známých písní, mimo jiné také se zpěvačkou Pavlínou Filipovskou, Janou Petrů a dalšími. Úspěšně vystupoval i v televizi, zejména jako úspěšný konferenciér. Koncem 70. let mu začal být prostor v populární hudbě malý. Využil proto nabídky vydavatelství Suprafon a začal se profilovat jakožto zpěvák české dechovky. Žánr TZV, české lidovky. Za svůj život natočil asi 200 písní a získal i 3 zlaté a 1 platinovou desku. Josef Zima je zpěvák s nepříliš znělým hlasem v tenorovém rozsahu. Nicméně je to hlas velmi příjemný, kultivovaný, pěstěný a schopný vyjádřit mnoho různých nálad a emocí. V Českém rozhlase řadu let moderoval pořad o dechovkách u muziky. V roce 2008 získal cenu Františka Filipovského za celoživotní mistrovství v dabingu. Je držitelem ceny Thálie 2014 za celoživotní mistrovství v kategorii Opereta muzikál.